Fuj, ošklivý. Ty jsi jak náš pes, No, ale tak já s ní tady, že ho cvičím postoj. Jo, tak to je v pořádku. No. Náš pes ho taky cvičí, ale na výstavě nejezdí. Ozlášť, když je tam na tom stoje co dobrého. Tak máme vsi, jo, tady tohle s tom máme. Myslím, že ano, a ještě si mi počíte tu vašu knížečku, já vám tam jenom dopísnu, jenom to, co jsme se dívali, nějaké ty detaily tam dopísnu. Výborně. Jo, a ještě vám ukážu teda toho, ten ano. Ocásek, ať se mi podí. Ano. To by mě zajímalo, jakože schválně, co mi na to řeknete, jo. Jako je mu to zarůstá, ale... Mm-hmm. ale... Mm-hmm. Chcete jít jako ven, nebo co? A tak teďka jsou tady mimina, tak musíte počkat chvilu. S Kelvinem, pojď, chlapče. No. Čekej! No to oni si takhle začnou vymrčovat a páneček je musí pustit v noci furt, jo, non-stop. A tam měla úplně malou miniaturu. Aha. Tady byla teda u té taky malá, že? Malá. Malinká, jestli si to pamatuju dobře, Bianky, nebo ne? Myslím, že byla taky malá. Tak, super, tak jsem to tam napsala. Tak, uvíšte. Oho. No, já se obávám, jestli ta špička toho ocásku mu neodumřela. To je podle mě mrtvá tkáň sucha. No, to je mrtvý suchý. Co s tím? Buď to někdy upadne samo a zaroste to, nebo se tomu musí pomoci, se malinko naseduje a prostě to odstraníme chirurgicky, ale to je suchý mrtvý. To není, když se to někde přiskřípne, někde zraní, to stane. Máme to ještě právě, že u jednoho štěňátka. No potom, když se to vyřeší, jak to zaroste, nebude to poznat, ale... Buď to upadne samo, nebo to budeme muset trošku tomu pomoci, no. Jo. Jakože ustřihnout, jo, normálně, nebo? No, trošičku přispíme a ustřihneme a dáme tam střech, no. Tak, Imanu ven, jo, teda. Ty ne, mimino, jenom velcí jdou. No, Niki, běž taky. Ivane, běž ven, běž šup. Niki, běž. Tak. Tak. Když se přiskřípne, tak se jim udělá tady tohle, jo? No, nebo nějaký úraz, který způsobí pohmoždění té špičky a špatně se to krví, pak to odumře a zaschne. Tomu se říká suchá nekroza, prostě jako mumifikace, jakoby. Ježiši. To je strašný slovo, že? Mumifikace. Ano, mumifikace, tak se tomu říká odborně. Strašný. Hrozný slovo, jo. Je to jasný. Jo. Tak. Takže my to vlastně máme všechno nějak máme tak vyřešený, všechno. Že? Si myslím. Máte to spodepisované. A tam moje razítko nepotřebujete, na tu genomii si to pošlete sám. Jasně. Na pasech budu pracovat, jakmile to budu mít hotový, tak pošleme SMSku, že zase to hotovo. Na ten WhatsApp, jo? Já totiž jsem přišla, teďka mám telefon v opravě, já ho mám za ruce, ale už ho mám tak se střička mi napíše. Tak já WhatsApp, já mám půjčený nějaký telefon, který... Nebo tak se domluvme, že já se prostě pozítří teda stavím a vezmu pozítří si... Pozítří už to bude. No. Vezmete si od červení, vydávám ty pasy. No, jo? No, no. Ledničku, jsme tady dali bokem. Super. No a pošlete mi fakturu zase? Fakturu nebo na chcete převod, zaplatit jo? Hned? Klidně vám to pošlu fakturu na převod, jo? Že by to platit přes internet. Jo, jo. Dobře, udělám. Ani to nebolelo, že? No ale kolik času to sebralo teda jako? 8 štěňátek to není jen tak? Když se člověk nepíchne, tak to ani nebolí, no. No. Ty jsou... Jo, normálka, ne? To je úžasný. Teda, ježiš, vytrhlo mi tam asi ze zdi, tyjo. Já mám nalepenou tu. Ta, no. Tapetu ze skelného vlákna mě utrhli teďka, tyjo. No, tak budete muset tapetovat. A tak to je jenom tam kousíče. Hele, polystyren už mě tam vyhrabali, ne, tyjo, tohle sto. No, protože mám to tam, že jakože udělaný polystyren. No, no, nebuďte na sebe takový. A že prej neštěkaj, jo. Tak ta reklama na ten Bauhaus, ne? Přijde chlap domů a má tam zdevalovaný byt a tam je pes a tváří se provinile, je tam napsáno, vždycky se najde důvod pro změnu. Tak máte důvod pro změnu. Jo, jo, jo. No, no a jako je to radost s nima. Mám vlastně nějak to? Poberu, já se řekla. Tak já vám budu teda otvírat. Teda, můžete otvírat. A budu odhánět štěniska. Všechno v pořádku. No, asi jakože...
Zer, pozor, já musím brušlit. No, no, vy abyste někde nechyběli. Ne, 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 Mimina, ne. Mimina, nechodit nikam, venku je zima, tam se nechodí Mimina.